my jsme přišli s pozměňovací návrhy ve výši více jak 40 miliard korun, které jsme nasměřovali do kapitoly obsluha státního dluhu, do jakési rezervy, a ukázali jsme tak, jak hnutí ANO, jak vládě, tak občanům České republiky, že ten rozpočet mohl být navržen, sepsán a schvalován jako vyrovnaný. To vláda není schopna ušetřit, není schopna si myslet na budoucnost a konec konců nejenom to, vlastně i vysává letos rezervní fondy, které například privatizační fond, které mají sloužit na období, kdy se té ekonomice nebude dařit. Čili neschopnost na výdajové straně ušetřit byť jednu jedinou korunu ve chvíli, kdy meziročně dostávají 113 miliard korun navíc. To je to špatné, co není problém jenom letošního rozpočtu, ale bude to problém především ve chvíli, kdy k nějakému, a já po něm nevolám, ochlazení ekonomiky dojde.